Já bych strašně rád viděl ty paralely mezi současným děním a děním československým v roce 1968, ale tak optimistický být nemohu. Tady hraje jednu obrovskou roli fakt, že se dramaticky proměnila mezinárodní atmosféra, vlastně celý světový řád. V té době, kdy se to stalo v 68., tak jednak Československá socialistická republika byla pevnou součástí východního bloku, sovětského bloku a verbálně ani nevyjadřovala nějakou přílišnou horlivost a ochotu na tom zase tolik měnit. Pouze se říkalo, my chceme jít svou cestou, ale zachováme vám lojalitu, ani slovo o tom, že bychom opouštěli Varšavský pakt a tak dále. Na rozdíl od Maďarů o 12 let dříve, kteří, to jsme možná řekněme, dojeli na to, že skutečně ta revoluční hesla uchopili velice důsledně, ohlásili neutralitu, řídili se patrně lákavým příkladem Rakouska z roku 1955. A přestože jako deklarovali vůli žít se Sovětským svazem v přátelském poměru, tak zkrátka jako radikálně a revolučně a po Maďarsku revidovali a oprostili se od té protektorátní nebo zkrátka koloniální osmileté minulosti, tedy počínajem nastolením sovětských pořádků v poválečném Maďarsku. Dnes ten svět není bipolární, tak jako v roce 1956, natož 1968 a mám-li se vrátit té invazi 68, to byla éra détant. To znamená, já pán ty pán, západ i východ si jednoznačně dělili ty sféry vlivů. Byla to politika neuvěřitelně bezectná. Já bych skutečně řekl, že to byla éra jakési morální dekadence západu, který měl zkrátka pocit, že se nemusí zajímat o Evropu na východ od železné opony. Proto v zásadě Brežněv, ano, přestože tedy sahal po těch heslech a jestli to víme, která zdůrazňovala západní rejdy, rejdy západních agentů a imperialistů v Československu, to vše je pravda. A je také pravda, že tomu do značné míry mohlo sovětské vedení věřit, ale nelze říci, že by na tom území Československa realizovali Sověti nějakou válku proti západu. Mohli pod těmito protizápadními hesly očerňovat ten československý pokus o reformu, československou liberalizaci, bez toho se neobešla samozřejmě žádná sovětská propaganda, ať už byl vládcem Kremlu kdokoliv, ale nevedli reálnou válku, Československo se nestalo bitevní zónou mezi Moskvou a Západem. To, co nyní dnes vidíme v tom Putinově podání, to je, jak už řečeno, jistě válka za znevolnění Ukrajiny, za její vykostění, ale současně je to v té ideologické optice Putina také bojem na život a na smrt mezi silami dobra a zla. Síly zla jsou z jeho pohledu tedy síly západní, je to NATO, jsou to liberální hodnoty, víme, že v takové té exponované a vulgární podobě, že oni dokonce vytahovali na Ukrajince a na západ, takové ty nezřízené naturalistické choutky, sodomii, propagace homosexuality, homosexualita bude povinná, když ustoupíme a tak dále, ale to je jenom detail. Putin teď v tom slovníku minulých měsíců naprosto zřetelně na to vyzval na souboj NATO, oprášil naprosto absurdní ideu, jako kdyby přístup Ukrajiny k NATO byl něčím bezprostředním a bezprostředně tedy Moskvu ohrožujícím. A na území Ukrajiny on opravdu se domnívá vést globální boj se Západem. Právě vzhledem k tomu, že žádná taková doktrína nějakého ustálení těch sfér vlivu, tak jako to bylo v roce 1968, nebyla. Ten svět v roce 68 byl mnohem stabilnější. Čína se ještě nedrala do popředí, dnes je to vlastně svět multipolární. Tehdy to byl svět do značné míry bipolární a přehlednější. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, pokud je o ten násilný scénář a postup, možná to Maďarsko v roce 56,
Ale zase s tím rozdílem, že tam Chruščov konal v přesvědčení, že si přeci může ve svém hájemství dělat, co chce, když se západní mocnosti angažovaly v protiegyptské kampani na straně Izraele. A Západ to skutečně i Dwight Eisenhower, americký prezident, tímto způsobem akceptoval a na Maďary se potom vykašlal, přestože je pozbuzoval k boji. Ale jak říkám, já myslím, že opravdu zlověstné je to, že dnes ten svět už nemá nějaké předvídatelné mantinely, určené tehdy vlastně jadernou paritou a podobnými věcmi. Navíc v Evropě se dlouho neválčilo, přeci jenom bych řekl, že ta vzpomínka na to kataklizma druhé světové války, že mohla do určité míry tlumit ty vášně, tlumit ty hormony, bych tady dosazuju už asi spíše psychologický prvek. Čili Ukrajinci jsou na tom dnes zřetelně hůře než Čechoslováci v roce 68, ale pochopitelně je to dáno také tím, že Češi a Slováci se aktivně nebránili.